Vítejte u vánočního videa Žij zdravě, ve kterém se dozvíte praktické tipy na přípravu svátečního menu. Jak bychom připravili vhodné vánoční meníčko, tak dalo by se říci, že máme zajeté své tradiční varianty, ať už jde o bramborový salát či smažený rybí řízek. Nejlepší by bylo vyměnit některé položky, některé suroviny za ty vhodnější, ať už se jedná o majonézu v bramborovém salátě, kterou bychom mohli nahradit například nízkotučným jogurtem. Dále, co se týče smažené ryby, když už se jedná o smažení, tak smažit na minimum tuku. Co se týče masa, spousta rodin preferuje místo ryby kuřecí, vepřové řízky, tak bychom zvolili spíš dušenou variantu či na přírodno. Cukroví, jako je například cukroví z celozrnné mouky, který nám sníží glykemický index, ale zároveň můžeme volit nepečené varianty, ať už jde o cukroví například ze sušeného ovoce, po případě ovoce máčené lehce v čokoládě a spíš co do střídnosti opravdu jenom ochutnat. Ideální stravování o vánočních svátkách nebo eventuálně i v tom období po Vánocích je ideální, když se stravujeme pravidelně. Neměly by to být nárazové porce, že celý den budeme strádat, budeme se hlídat a pak večer se do toho pustíme. Samozřejmě je dobré zařadit pohybovou aktivitu, procházky s rodinou. Jaké pochutiny zvolit na novoroční oslavu? Tak dá se říct, že bychom měli pokračovat v takovém tom střídnějším režimu, stejně jako o Vánocích. Nejlépe chlebíčky kombinovat například z celozrnného pečiva, ne z bílé veky. Co se týče pomazánek, nekupovat drahé saláty, ale udělat si pomazánky sami, tvarohové s různými bylinkami, volit libové maso, libovou šunku. Co se týče alkoholu, je vhodné volit spíše suché víno nebo nealkoholické nápoje. Když už jde o alkoholické, tak nekombinovat tvrdý alkohol se sladkými nápoji, protože to je kalorická bomba. A samozřejmě, co je důležité, pohybová aktivita, protože jenom samotná redukční dieta nestačí, ta je jenom dočasná, takže pravidelně se hýbat a správně jíst. Pokud se chcete Jitky Horákové na cokoliv zeptat, neváhejte a posílejte jí své dotazy na známou e-mailovou adresu info@zdravie.cz. Veselé Vánoce a šťastný nový rok vám přeje tým Žij zdravě.